jako jediní v parlamentu bojujeme proti přítomnosti amerických vojsk a cizím základnám na území České republiky. Hnutí ANO společně s Fialovou vládní pětikoalicí přítomnost cizích vojáků a cizích základen v České republice naopak podporuje. Ve středu se bude smlouva mezi Českou republikou a USA schvalovat. Hnutí SPD proti ní pořádá demonstraci. Tato smlouva se bude ve středu projednávat v takzvaném druhém čtení a bude se zároveň o ní finálně hlasovat. Hnutí SPD ratifikaci této pro Českou republiku nevýhodné a ponižující smlouvy zásadně odmítá, ale stojí proti nám jednotné spojenectví vládních stran, tedy ODS, TOP 09, KDU, ČSL, STAN a Pirátů, společně s hnutím ANO, které také vojenské základny, cizí vojenské základny v České republice podporuje. Tato smlouva řeší detaily dlouhodobého pobytu americké armády v České republice v 11 vyjmenovaných lokalitách a je 10 let nevypověditelná. Týká se tedy budoucí dlouhodobé přítomnosti vojáků USA na českém území, a to za velmi nerovných podmínek pro Českou republiku. Smlouva uděluje americkým vojákům i jejich rodinným příslušníkům na českém území rozsáhlá privilegia, kdy v podstatě v ničem nebudou podléhat českému právnímu řádu. Tato dohoda výrazným způsobem omezuje českou státní suverenitu a je navíc nepotřebná a nadbytečná, neboť případný pobyt vojsk členských států NATO v zemích aliančních partnerů již dávno dostatečně upravuje tzv. Smlouva NATO-SOFA. V minulém týdnu doporučili ratifikaci smlouvy Výbor pro obranu a zahraniční výbor sněmovny. Proti hlasovali pouze poslanci SPD, tedy naši zástupci v těchto dvou výborech Radovan Vích a Jiří Kobza. Naopak hnutí ANO společně s Fialovou vládou smlouvu podporuje, tedy oni podporují přítomnost amerických vojáků a americké vojenské základy na našem území. Poslanci vládní koalice navíc odmítli, aby smlouvu posoudil rovněž i sněmovní ústavně právní výbor, přestože existují oprávněné pochybnosti o tom, zda je v souladu s českou ústavou. Hnutí SPD říká jednoznačné ne přítomnosti jakýchkoliv cizích armád, vojáků a základen na českém území a jsme přesvědčeni, že o těchto otázkách by měli vždy rozhodovat čeští občané v celostátním závazném referendu. Ten zákon o referendu ale bohužel prosazuje pouze SPD, jelikož i hnutí ANO je proti referendu, například o přítomnosti amerických vojáků na území České republiky, o těch základnách. Hnutí ANO je také proti referendu o vystoupení z Evropské unie a tak dále. A také mimochodem je proti referendu o tom migračním paktu EU, který odsouhlasila Fialova vláda. Takže hnutí SPD je jediné, kdo prosazuje referendum na tato témata a samozřejmě bych vás chtěl požádat o podporu ve volbách. No a ve středu 19. července od 13 hodin tento týden pořádáme v Praze na Malostranském náměstí další demonstraci proti ratifikaci této smlouvy o přítomnosti amerických vojáků a cizích vojenských základnách na našem území. Takže jestli máte čas, přijďte nás podpořit tuto středu v 13 hodin na demonstraci před sněmovnu. Samozřejmě, že tam vystoupím také já osobně, vystoupí tam všichni poslanci SPD a také další osobnosti.